Tak co je nového na tom YouTube? Tohle téma ať si převezme Satyr. Ten Píta TV je, ale píča jdu na bus a jdu mu nakopat prdel. Kdo je, ty kurvo, tady Satyr, pojď sem dolů hajzle, jaj píča došla, tak už jdu. Ty zmrde, ty tvoje videa už jsou rakovina a ještě na mě narážíš. Tak se z toho neposer, ty píčo tlustá. Ty máš co říkat, si taky tlustý. Zdá se, že vypukne další YouTube Wars. Zdá se, že ano, zavolám na tebe Aleše Bejra. Já zase srnku. Chcípneš. Ty taky.